Ahoj, já jsem Petr Frešman z Abra Flexibí. A já Honza Novotnej z agentury FG Forest. Vítáme vás v dalším dílu Kafe Mlýnek TV. A o čem se dneska budeme povídat, Petře? Pozval jsem kolegu od nás, Martina Šejnu z Abra Software, který už dělá 20 let ekonomický systémy, nebo ERPy. A bude nám vyprávět o tom, jak udělat aplikaci tak, aby mohla být 20 let. Vítám u nás Martina Šajnu. Představ se. Ahoj, já se jmenuji Martin Šajna, jsem z Abry a miluju ERPy. ERPy miluješ? To mě pověz, co to znamená. Že jako, tak asi tak, software miluju taky teda, ale... Tak když něco děláš už hodně dlouho, tak se to prostě naučíš milovat. A to jsi musel, nebo chtěl? Ne, já to mám opravdu moc rád. Je to... A v čem se liší ERPy od klasických zakázkových softwarů, nebo v čem je to jiný, že? No, ERP je hlavně, pokrývá mnohem víc věcí, mnohem větší domény, než jiný softwary, který znám. Člověk si koupí, já nevím, Word nebo něco takového, a co od toho chce od toho prostě, aby napsal dopis, maximálně, aby si vytisknul obálku, pokud to zvládne, v tom Wordu si vytisknul obálku. Ale když si člověk koupí ERP, a to si teda nekupuje člověk, to si kupují firmy samozřejmě, tak chce tím pokryt mnohem víc úloh. Prostě chce v podstatě tím pokryt celou všechny procesy v té firmě. A ještě navíc je to tak, že každá ta firma má pocit, že ty její procesy jsou úplně ty nejlepší na světě a je to jejich rodinný zlato. A chce je pokrýt tak, jak jsou. Nechce si nutit, aby prostě ten systém, který nasazuje do té firmy, jim něco měnil v té firmě. Chtějí ty procesy svoje podpořit tím ERPem. Čiže ten ERP musí být připravený na všechno. Na všechno v té firmě, co může nastat. Čili v tomhle je jako veliký rozdíl. Další věci, které v podstatě můžou nastat v tom, nebo takhle, to je ono. Jedná se o to, že ta firma je, a jsme tady, kde jsme byli. Pověz mi, jako já vím, že to je hodně o metadatech, tak možná o tomhle to mě něco řekni, protože já když jsem se s tím setkal, tak ty metadata byly jako hodně specifický. Ještě jinak, proč ty zákazníci vlastně vůbec jakoby si kupují ERP, a nenechají si vyrobit něco na zakázku. Jo. To je docela zajímavé, mě to jako taky nedocházelo, ale je to pravda, oni ty zákazníci prostě se hrozně bojí softwaru na zakázku. Je to zajímavé. Prostě nechtějí se starat potom o údržbu toho softwaru na zakázku, o to, že někoho budou platit a tak dál. Čili chtějí to mít průhlednější a jakmile někomu prodáváte třeba ERP a řeknete mu, jo, tahle věc se dá udělat třeba na zakázku, doprogramovat do toho systému vám, pro vás, zákazníka, tak ten zákazník říká, to já nechci, já chci prostě řešení, které je jako standardní, chci to mít prostě v tom standardu, ale uspůsobitelný tak, aby to bylo jakoby pro mě. Jo? Mm-hmm. Tak čili... on asi to, že je ta krabice nebo ten ERP, je to asi výrazně levnější, než ten vyvinout jako určitě, na míru. Určitě, ale tak... I kdyby to bylo, myslím si, že i kdyby ten vývoj byl levnější, tak stejně ten zákazník asi si uvědomuje tu jak se tomu říká, celkový náklady na tu věc, na vlastnictví. Takže je to tady o tomhle tom. Když mi se zdá, že i z tohohle ten zákazník může vyrůst, protože třeba my jsme už na tom druhém konci potravního řetězce, kdy už jako ta integrace s tím webem většinou vyžaduje programování už custom, protože jako na ty obecní jako rozhraní kolikrát to nefunguje tak, jak by ten zákazník potřeboval. Pak si spočítá, kolik by ho stála ta ruční práce toho, když on bude se přizpůsobovat tomu propojení a nakonec se mu vyplatí jako zaplatit za lepší propojku, aby to bylo automatizovaný a nemusel na to sahat. Rozumím, ta integrace je dneska jako určitě téma veliký, integrace těch systémů, ale i když ten zákazník jakoby chce trošku něco jinak, než v tom systému je,
tak naší úlohou je prostě mu dodat řešení, který jde přiohnout v rámci toho stávajícího dodaného systému. A možná ještě, já tady už trochu přeruším, já bych možná na Martina trochu prozradil, že RP už teda děláš 20 let a když jsi nastoupil, tak jsi dělal ve Foxbase, pak jsi byl u toho, když vznikala nová verze ve FoxPro, pak ta samozřejmě zastarala, takže potom vznikala nová verze v SQL v Delphi, pak jsi byl z další, kdy vlastně, protože Delphi začínaly trochu umírat, byla tam určitá obava, kdy vznikala vlastně v Javě a teď jsi vlastně u další generace, která je vlastně nad Flexibí, ale je to vlastně v JavaScriptu, v Reactu. Mně tohle to přišlo docela zajímavé, že ty jsi vlastně prožil téměř všechny tyhle ty jako období, jak se ty aplikace vyvíjely a máš s tím zkušenosti a vím, že ty jsi dokonce byl chvíli i vedoucí vývoje, tak mě by docela zajímalo jako jak to udělat, aby ten software byl na 20 let, protože přece jenom, že třeba ta generace Delphi ještě tady dalších 15 let bude, už má za sebou 15 let nebo něco takového. Jak navrhovat systém, aby přežil takhle dlouho? A možná taky, co to znamená, jakoby ten rewrite toho systému, protože přece jenom tam už je hodně kódu, věřím. To je hodně, no. A když se začne stavět úplně jakoby na novém jazyce, tak já nevím, jak dalece je to přenositelné a jestli to není o tom, to prostě začít úplně psát znovu. To je spousta téma. No, tak pověs nám o tom, no. No, já jsem samozřejmě ty systémy, o kterých jsi zmiňoval, Foxbase a FoxPro, tak ty byly řádově jednodušší. Opravdu tam ten rewrite se člověk dokázal představit a dělalo se to, ty rewritey. A tam myslím, to je už o biznesu taky, že ta předchozí generace musí uživit to přepsání. Jo? Takže v podstatě jsou to takové kupy, kdy ta předchozí generace se nějak špatně prodá, líp, úplně nejlíp. A ještě, když je to úplně nejlíp, tak mám nastoupit ten rewrite, který prostě přepíše do něčeho nového, do novější generace. Takhle to fungovávalo dřív a v podstatě třeba Abra má za sebou několik takovýchhle přepsání generací. Když ten systém je čím dál tím složitější a tak dál, tak už prostě to přepsání moc jako nepřipadá v úvahu. Ten systém musí růst, musí se vyvíjet tak, jak je. Dá se možná třeba o tom, Abra v jednu chvíli taky udělala jednu takovou věc, že vlastně nějaký základ toho systému, to znamená třeba databázový model, je úplně stejný mezi těma generacema. A došlo k tomu, že vlastně se vyměnily trošičku ty servery, technologie a podobně, které nad tím jsou. Ale základ zůstal stejný a dokázalo se udělat to, aby pak ten zákazník mohl přirozeným způsobem třeba využít ty nové technologie. Já možná ještě tady doplním, že když jsme se o tom bavili, tak jsem slyšel, že každá ta generace je dvakrát tak drahá jako ta předchozí. Tak to úplně nedokážu jako říct, ale určitě jo, určitě je to výrazně někde jinde. Jo. Taky to trošku souvisí s tím, že třeba Abra během toho života těch generací v podstatě změnila cílovku. Jo, od těch zákazníků menších spíš po teďka jako mnohem větší zákazníky. Takže to je důvod, proč Abra koupila Flexibí, aby měli řešení i pro ty malý klienty. Jo, to už jsme úplně zapomněli, jak se to dělá. Tak jsem se vlastně dostal do Abry. A teď možná teda třeba k architektuře, jak vypadaly ty první verze, to bylo asi jenom čistě jednostanicová záležitost. Dokonce, jo, dokonce prvky. Prostě ty ve Foxbase tenkrát, že jo, tak to bylo opravdu jenom pro single počítač například a moje třeba první úloha v Abře bylo přepsat to, aby to fungovalo síťově. Což, to jak se to dělá? File server, ne? Jak se to dělá? Dělá se to tak, že vlastně to byl souborová databáze DB soubory. Dneska si to lze jako velice těžko představit, jak to vlastně fungovalo, protože neuvědomujeme si, říkáme file server a přijde nám to běžný Samba nebo cokoliv jiného. A tehdy nic takového jakoby, nebo bylo, ale prostě bylo to slabý. Byl nějaký Lantastic se to jmenovalo, to už byl nějaký server, který poskytoval sdílení souborů. Teď se tam konfigurovalo, kolik zámků může ten soubor mít a podobně, a jaký velký oblasti. Novel, Netware, že jo, a tak dále. Taky to nebylo moc v těch firmách, takže postupně prostě se to dostalo těch firm. A dělá se to tak,
že se vezme všechny operace databázové v tom programu a musí se zabezpečit zámkama. Zamknout, odemknout, zamknout, odemknout. No a to jste, jak jste dělali, že ten zámek se přenes přes té síti? Ne, to je, ta už se využívalo toho, že ten file systém, no ten sdílený, ten síťový file systém, podporuje ty zámky. Takže v podstatě už ten prostředek, ten vývojový nástroj, který jsme používali, Foxbase, to uměl zamykat, odemykat tyhle. V tom DBFku byla jako celá databáze, nebo jedno DBFku byla jedna tabulka? Protože potom... Vždycky to bylo tak, že DBFku je jedna tabulka. Bylo i ve Foxplu. No, jedna tabulka. A teď ještě jenom principiálně, proč to bylo potřeba přenášet přes síť? Protože ne, pokud by byly dvě modifikace na dvou místech, tak to nebylo takhle. To bylo tak, že ta databáze furt ležela na tom file systému a v podstatě se přenášely jenom, jakoby zamykaly se na tom file systému síťovým, se zamykaly oblasti, se kterýma pak žádný jiný počítač v síti vlastně nemohl nic dělat. Nemohl to pracovat s tou částí té databáze, té tabulky. Já jsem říkal o tom, že to je jako pravěká historie, ale oni některé aplikace takhle jako furt ještě fungují. Jako některé účetní softwary fakt fungují, že mají prostě ten DBFD soubor a po síti takhle komunikují. Jako. A ono to potom víc jak pěti uživatelů nefunguje, protože ta synchronizace je docela složitá. Takže přesně. Oni místo, aby měli SQL, tak používají terminálový server, protože tam je to lokální a funguje to dobře, což mě docela jako překvapuje a je fakt rok 2015 a furt existují DBF systémy. No já možná jsem jako hloupý, ale úplně jsem nepochopil, tam fyzicky se duplikují ty DBF soubory na jinou stanici, to znamená, aby měli vlastně stejný datový základ. Tam to funguje tak, že se nekopírují ty soubory jakoby na disk té stanice. Mm-hmm. Tam se pracuje na dálku s tím souborem a v podstatě jenom se jako z toho souboru vypučují data do paměti toho počítače z lokálního a ten s tím pracuje. Vždycky, když pak potřebuje pracovat s jiným záznamem, tak třeba tohle zahodí, pokud to nepotřebuje ukládat a řekne si, síkne v nějakém souboru nakonec, třeba zase vytáhne stránku z toho. Jo. Takhle jednoduše to bylo. Síťový disk klasicky funguje, NFS nebo něco takového. Jasně, no. Ono to právě docela neškáluje, protože se musí celý ty bloky zamykat a musí vlastně komunikovat jednotlivé strany. Jo. Když máš třeba Postgres s tím jeho jako ACID, tak oni v podstatě dokážou tam ty data jakoby postupně paralelně jako zapisovat. Pak třeba někdy je potřeba zamknout celý ten soubor s tou jednou tabulkou a to nejde, jestliže s tím pracují ostatní a mají zamknutý části toho souboru a podobně. Už neznáš, jak funguje DBF? To je teda... Koukám, že já už jsem docela starý na tohle asi, protože tohle ještě jsem zažil, ale možná pojďme dál, jako, protože tohle je fakt pravěk jako DBF, no, to dobře. Už je nepožívá 15 let. Jako. No, potom to bylo tak, že Fox Pro, což bylo o hodně lepší než to Foxbase, už protože to dokázalo využít jako větší paměť. Jo. Ty počítače měly problém, v DOSu jsme pořád, čili využívání takový ty extended memory, teď mi to normálně naskočilo, extended memory. Já to ty pamatuju, to bylo. Ale doteďka jsem se na to nespomněl. Pojďme dál, já tohle období už nechci zpamatovat. Na to, kdy fakt bylo hrozně něco dělat jako paralelně. Okay. Já to teda počítače. Znám jenom z toho, když jsem potřeboval spustit, já nevím, co to bylo, Prince Persia nebo UFO. Jo. A tam to potřebovalo hodně. To bylo tam Hymem Sys, ne? Jak to jmenovalo. Jo, něco takový jako konflikt. Každý se tím protrápil teda. Tak dobře, takže přesuneme se kousek dál. Tam Microsoft koupil tu firmu, ten produkt Fox Pro. A něco se krutě nepovedlo. Nepovedlo se jim přejít na SQL a nepovedlo se jim přejít na Windows. Sice jako firma jsme to zkoušeli, byl to fail, jako. To jako musím přiznat. A v podstatě to urychlilo přechod k Delphi potom. Mm-hmm. Takže vývoj nového systému v Delphi. Za který rok teďko? V jakém roce jsme? A já mám obecně velice špatnou paměť na datumy, ale jsme tak nějak 90, nevím, 6, 5, jo, něco takového. Takhle jako brzo, jo? Jestli se nepletu. A tam začalo teda přepis do Delphi, do SQL. No, tak je to asi o pár let později, že jo? Protože Windows 95. Jo? Mm-hmm. A mimochodem Abra předběhla Microsoft v tomhle, protože měla ten produkt, který se pak posledně jmenoval Abra Plus, tak jsem na začátku měl Abra 93.
A v podstatě jsme si velice rychle uvědomili, že to je kravina. Dřív než Microsoft přišel s Windows 95, tak my jsme si uvědomili, že to je kravina. Ona to taky přišla. To ještě trvalo, ale 98. 7, Windows 8, Windows 10. Tak a no a vlastně se začal úplně znova vývoj. Tady samozřejmě nešlo na co navazovat. Byla tady SQL databáze, ta byla jasná, prostě nešlo navazovat na nějaký struktury v DBF a podobně. Takže to šlo z gruntu. A tam byla databáze použitá? Jaká? Tak, tam to bylo zajímavé, tam jsme chtěli použít databázový systém od Borlandu, který vlastně Interbase se to jmenovalo, je to dotečka Interbase. Mm-hmm. A stala se taková zajímavá věc, oni už byli natěšený, že prostě nám budou prodávat licence, protože čekali, že budeme mít hodně jako zákazníků, kteří si budou kupovat Interbase, ale pak americký Borland se rozhodl, že z toho udělá open source. takže se opravdu odtrhla, Interbase 6 vzniknul Firebird a ten zůstal do dneška open sourceovou databází. To pak zase zavřeli a zase z toho dělali Interbase. Zase z toho dělají Interbase. Firebird už zůstal většině. A my vlastně u té doby používáme pro jednu tu generaci toho produktu Firebird. Současná generace pořád. Jistě, ale pak jsme přešli na další, podporovali jsme další servery. A tam to byla jakoby client server architektura? To furt je jako. To už je, tohle z toho je to client server, ale ne. Dvou vrstva, ale říkáme tomu tří vrstva. To znamená, že tam běží aplikační server, který vlastně zprostředkovává takovej, řekněme, logický požadavky na ty fyzické požadavky. Takže ten klient, kde teda běží business logika a tak dále na tom klientovi, tak ten vlastně ty konečné požadavky logický chce uskutečnit vůči tomu databázovému serveru a aby taky nemusel být, řekněme, na těch klientech databázový klient a podobné záležitosti, tak to realizuje ten aplikační server. Plus ten aplikační server realizuje další věci, který vlastně se vyplatí řešit někde odděleně od toho klienta. Čili to je vlastně taková, řekl bych, běžná architektura. No a potom jste vlastně přicházeli na Javu, tady padlo. Jo, tam to. Ten v podstatě, tenhle ten systém už je dost velký, ten Abra G3 proti Firebirdu. V průběhu let se ještě odehrálo to zajímavá věc, že vlastně jsme začali podporovat víc databázových serverů. Tohle se zdá být vždycky v knížkách a tak dále, jako jo, OK, třeba v Javě Hibernate a teď jako můžete to na jakýkoliv databázový server portovat a tak dále. V praxi to je tak, že to je složitá záležitost to portovat. Víš, jak vzniklo SQL 92? To v podstatě vzali několik těch databázových systémů. A co měli stejný, z toho udělali standard. A v čem se lišili, to tam nedali do toho standardu. Takhle vznikla první verze SQL, jako, takže tam těch věcí je každá jinak. Jako. Samozřejmě potřebujete řešit spoustu právě těch věcí, které jsou jinak. Potřebujete hlavně řešit. Jo? A v Delphi něco jako RM-ko bylo, nebylo? No, to je taková zajímavá věc, tomu se dostaneme za chvilku o těch frameworkcích a o tom. Možná pověc hned, ne? Dobře, tak. A s tím jsme předučili to Java. Možná vraťme k té Javě a pak půjdeme k tomuhle. A já to udělám v obráceně. Možná jsem mu do toho neplnil. Totiž nám, a věřím tomu, že jako i jiným firmám, který dělají ERP, se vyplatí investovat do vlastního frameworku. Třeba vlastního ORMka, vlastní prostě technologie, která jim umožní pak dělat tu aplikaci, vyvíjet tu aplikaci rychleji. Další věci, které vlastně vypadají skoro stejně podobně, tak sdílejí spoustu věcí, jsou postaveni na frameworku, který si ty vývojáři psali sami pro sebe, pro vývoj vlastně těchto věcí. Čili udělali jsme to i u těch Fox Pro záležitostí a tak dál v té drahné minulosti, že jsme vsadili na to, že jsme si vyvíjeli vlastní nástroje. V té době ještě ty DOSový, třeba to kreslení na obrazovku a takový. Přesně, tam je taková výměna něco za něco. Ono je to pekelně drahý to vyvinout. Ano. Na druhou stranu to znáš od posledního šroubečku a dokážeš to přeskládat, upravit, jak potřebuješ velice rychle. A ještě jednu strašlivou výhodu to má. A sice, že můžeš
za pochodu, během toho života, který je dlouhej, jak který naznačoval Petr, dlouhej toho ERPu, přidávat věci, které by si jinak nemohl. Hmm. Když by si vsadil na nějakou prostě, na nějaký RMko, standard nějaký prostě, který by si našel někde, tak prostě nemáš tomuto vlastnictví jednak a jednak se ti obtížně do toho dělají, připojují věci, které vlastně na začátku vůbec nevíš. Jo? Hmm. Takhle, když si vyvíjíš ten systém, ten framework, tak dokážeš jako předvídat některé věci, dokážeš tam udělat místečko, kam někdy v budoucnu bude možný něco vložit a tak dále. Teď mám na mysli takové věci, jako třeba, že postupně během toho vývoje přibyly taková věc, bylo to dost populární, replikace. To bylo peklo. A v dnešní době ty replikace člověk vnímá jako OK, databáze, teď se tak uříznu si takhle a takhle sloupečky, řádky a teď se to jako replikuje nějak, jo. A to je sice hezký, ale ty potřeby těch lidí jsou trošku jinde u ERPu. ERP je strašlivě provázaný. To je další věc, vlastnost ERPu. Strašlivě provázaný, když operuju s nějakým řádkem tady, tak ten ERP za mě musí udělat třeba dalších 20 zápisů jinde, protože prostě to dává smysl a ten uživatel to očekává. Prostě jestliže opravím fakturu, tak samozřejmě účetnictví to musí se změnit a tak dále. To jako není tak, že opravím papír a pak to někomu dám, on podle toho opraví jiný papír. Takže ty replikace, které jsme tam přidali a to, že tam mohli se přidat například, tak to bylo proto, že vlastně jsme měli ten vlastní framework. Tak ty replikace už se opustili jako slepá cesta. Ano, ale tak jako demonstruje to tu situaci. Jo. Jsou to dobře, replikace můžeme vynechat. Ale ještě bych doplnil, že třeba je to specifický v tom, že třeba Hibernate, tak on neumí modifikaci tabulek, v podstatě jakoby rozšiřování schématu bez kompilace. Mm. Když to u toho ERPu, prostě ten člověk musí si mít přidat jako vlastní sloupeček, protože potřebuje něco evidovat dalšího. A proto vlastně i ve skutečnosti většina těch frameworků vůbec na to nejde použít, protože oni nejsou připraveni na to, že mám nějaký metadata, který se mi mění instalace od instalaci a v podstatě to se ten člověk může nastavit. To je typický problém Hibernateu, takže to stejně pak musíš dělat nějakým způsobem jiným a v tu chvíli většina těch frameworků nedává logiku. Jako. No to je docela hezký, protože my jsme došli k tému závěru, takže my máme taky tuhle vrstvu a je to přesně pro ten účel, že máš vlastně nějaký základní jakoby krabicový kus, my to děláme všecko jakoby přes moduly, takže máš prostě v základu nějaký modul, který se potřebuje nafukovat, protože nasadíš to jednomu zákazníkovi, ten potřebuje u uživatele navíc vlastnosti ABC a nejenom vlastnosti, ale třeba další tabulky, jednakujem záznamy a tak dále. A můžeš to samozřejmě všechno tý v Javě namapovat a tak dále, ale vychází to draze. No, my jsme chtěli tohle dělat, aby to dělali jenom jakoby třeba webaři, jako v rámci customizace té věci, ale zase jsme se nechtěli zbavit, aby jsme třeba měli jeden obecný sloupec, kam narvem nějaký JSON. A to nechtěli jsme se zbavit toho, protože pak jednodušší jsou filtrace, když to máš správně relačně jakoby navržený a tak. Takže taky jsme jako došli k podobnému závěru. Hlavně oni ty lidi chtějí, aby když tam ten sloupeček přidají, aby všude se choval stejně, aby když mám filtraci základní, aby fungovala všude stejně, aby když mám tisk, aby se to tam mohl přidat. Jo. Takže spíš nevím, jestli teda máte zkušenosti s tím, že to taky dopadne špatně, já jo, protože jako u těch frameworků je zlo, když to třeba dělá člověk, který nemá dostatek jako zkušeností v oboru, nebo to není úplně, třeba s tím programováním nemá takové zkušenosti a pak se ten jako framework vnutí do zbytku firmy a to bývají šílený pekla, taky jsem to zažil. A jako takže na frameworky jako dost pozorné. Já myslím, že je hodně specifický v tom, že když je to ERP, protože jako dělat vlastní frameworky peklo, jako to by se úplně dělat nemělo. Já si myslím, že prostě tohle je fakt trochu jiný. Myslím si, že to by se možná normální jako softwaru dělat nemělo, ale prostě pro ERP je to, řekl bych, jako hrozně důležitý to mít. A speciálně třeba ty sloupce, tak to je běžný, prostě to je, ten člověk to očekává, nebo když ne očekávat hned, tak to bude očekávat za pár měsíců provozu toho systému, že tam prostě potřebuje přidávat postupně sloupečky. A jestliže třeba základním setupu je v nějaký tabulce prostě 50 sloupečků od nás, tak ten uživatel tam má 350 svých dalších. Jo. To je prostě běžný. Takže ten systém, framework musí tohle z toho umět a podporovat tak, aby to byl schopný třeba i uživatel dělat, ne customizant nějaký nebo nějaký konzultant, který přijde a něco udělá, ale vyloženě ten uživatel. Takže v Abře je to tak, že
uživatel, kdokoliv přijde, odevře, řekne do téhle tabulky chci tyhle sloupce tohoto typu a stane se. Mm-hmm. Jo? A ten systém si to pamatuje, když dělá updaty, tak tam zůstanou samozřejmě ty data a podobně. Obecně ty updaty je v nějakém systému, který je takhle dobře customizovatelný, vždycky problém. A my se snažíme o to, aby to bylo co nejmenší problém pro ty uživatele. No, no a teď teda dostaneme se k té Javě, nebo k té databáze, ale nechcem ti jako předskládávat ten myšlenkový pochod. Tak chtěl jsem jenom vypíchnout to, že ten framework ještě jednou, že umožňuje, když je dobře navržený, a to je hrozně potřeba říct, že jako je opravdu to musí být promyšlený, tak umožňuje v průběhu toho vývoje, který je kontinuální ten vývoj, není jako jednou skončil jsem hotovo, ten je prostě pořád jede, tak v průběhu toho vývoje dělat neúplně triviální zásahy do toho systému, rozšiřovat to o třeba například Fabře o skriptování, takže třeba ten každý ten objekt, takže každá ten objekt, se kterým ten člověk pracuje, tak je možný rozšířit o nějaký události a napsat tam, co se má stát, když něco. Jo? A tohle například se mohlo udít jenom proto, že ten systém na začátku byl dobře navržený. A ačkoliv na začátku jsme nepředpokládali, že tam bude nějaký skriptování, tak se podařilo tam napasovat toho systému takovým způsobem, jak já říkám, že to hlasitě klapne. Což je jako vždycky, pro mě to je vždycky takový, podařilo se něco. To skriptování se dělá jakoby v Pascale, nebo Delphi je Pascal, ne? A nebo nějaký vlastní DSL na to? Je to zase, protože Delphi je kompilační, staticky typovaný jazyk, zaplať pámbu možná, oproti Foxpru, tak vlastně je nutné to dělat jinak. Nedá se to jako jakoby říct, že se to píše v Pascalu. I když ano, píše se to Pascalu, ale je to spíš naše pohodlnost. Máme tam importovanou nějakou knihovnu, která umožňuje skriptování a ta knihovna umí něco jako Pascal. Píše se to, dá se to psát Pascalu. Ještě možná doplním, když jsme dělali FlexiBee, tak jsme ten základní framework udělali ne úplně ideálně. Použili jsme Hibernate a pak jsme s tím jakoby docela měli potíže, jo. Takže to s tím, že se to musí od začátku dělat dobře, to je fakt jako hrozně znát a vlastně teď Martin, že dělá na nové verzi FlexiBee a je to jako nebe a dudy a prostě ten framework je dobře navržený teď. A to o tom budeš povídat na chvilku. A využili jste největší sílu Hibernateu v přenositelnosti nad ten verzi? Ve FlexiBee jsme Hibernatem jenom bojovali. Protože to prostě tam to fakt pro tyhle ty úlohy vůbec není vhodný, jako jo. Tam jenom jsme bojovali s N+1 dotazama, kdy nám to najednou začalo rolovat. Bojovali jsme s nějakýma paralelníma úlohama, kdyby jsme ho nepoužili. Použili jsme cokoliv jiného, MyBetis, iBetis, já nevím, kdo ví co, něco si napsal vlastní. Tak jsme ušetřili mnohem víc času, než co nám ten Hibernate umožnil, jo. Ale málo zkušenosti, tohle, no. Tohle jeden kolega, když jakoby podcházel z Abry a šel dělat nějaký systém, který si myslel, že udělá prostě úplně z nuly líp a tak dál. Tak pak po pár měsících přišel a říkal, jako, že se pokoušel udělat jako takhle z nuly pomocí těch těch postupů, co se tak jako obecných dělá. A opravdu jako říkal, že je už na to naštvaný a že prostě by radši to udělal tak, že bych vzal to jádro té Abry a budoval to na tom, jo. To si člověk uvědomí možná až když to nemá, když něco má, tak je takový ta poučka. A ještě možná se zeptám, kdy přišly třeba automatizované testy? Předpokládám, že děláte. To by mě zajímalo, no. Jestli jakoby za A děláte, za B, jestli jakoby to vstoupilo ve fázi, kdy už ten produkt byl nějaký nafouklý, protože to je vždycky jako složitější začínat testy nad něčím, co proto nebylo napsané. Jasně, tak u té Abrigé X je to tak, že tam přišly později ty testy do toho, jo, takže to je všechno, co k tomu můžu říct, jo. No, tak přišli pozdě a běhají tak, že standardně, dokonce i na Jenkinsu běhají, se testuje vlastně Delphi, když jo. To tak řeknu. Jo. Jo. A nicméně... A tu taktiku, kterou jste jako zvolili, běžně třeba se dělá, že na novou funkcionalitu se píšou testy, no, a pak postupně se to jako provrtává. To je samozřejmě možný v momentě, kdy to opravdu je zavedený, tohle v tom, jo, takže
Takže, anebo kdy ten systém to umožňuje úplně a tak. Je fakt, že s tímhle se trošku bojuje, ale ty testy se dělají a teď už nějakou dobu pátek tam nejsem ve vývoji jakoby GXa, takže úplně vám úplně to nedokážu říct, ale vím, že mi třeba, protože mám pořád ještě, jsem v konferenci Delphi tady v Abře, tak mi pořád chodí z Jenkinse nějaký chyby. Tak to je docela zajímavý, že vlastně v Abře se dělá vlastně v Delphi, Javě, JavaScriptu. A vím dokonce třeba, že v Delphi dělají vlastně REST API, takže se programuje prostě klasický API. Tak to je jako mi přijde docela zajímavý, že vlastně se tady dělají jako i v takovýchhlech jazycích jako docela moderní věci, že cloud, online, API. Abra měla vlastně už dlouho rozhraní, který ale bylo potřeba, aby se ten člověk připravil sám, takže on si sám navrhnul rozhraní, jaký to bude mít metody, SOA metody teda, protože to není jakoby resursově orientovaný, ale vyloženě jakoby servisně, kde ty metody se tam přidal, jaký mají parametry a tu vlastní implementaci toho, co dělá, co ta metoda dělá v tom systému, tak si taky psal právě v tom skriptování. Takže jako kdyby místo toho, aby napsal skript pro třeba událost nějakou, že něco někde se stalo, obsloužím to, tak tady napsal skript. Stalo se, že někdo zavolal SOA metodu přes soupový v podstatě rozhraní. Mm-hmm. Ty skripty jsou schopní si zákazníci psát sami, nebo máte spíš jako konzultanty, kteří... Jo, rozumím. Tam je zase široká škála těch lidí, těch zákazníků. Takže jsou zákazníci, kteří prostě si to dělají všechno sami. Jo? A opravdu vyškolí se u nás a píšou si to sami. Ale pak jsou samozřejmě konzultanti, kteří jsou schopní to napsat. A do jisté míry se třeba nejvíc skriptů a podobně se píše v části během té implementace toho systému, kdy ten zákazník si to vybere a ty procesy, které jsem říkal na začátku, je potřeba něčím podpořit a hodně se skriptuje, uspůsobuje si ta Abra tímhle tím způsobem. Samozřejmě po updateu ty skripty většinou fungují, protože prostě s tím počítáme. Ten zevnitř toho skriptu je možný volat jakoby dovnitř do toho objektivního modelu Abry nějaký metody a používat objekty a je tam poměrně pokročilý jakoby IDEčko, řekněme, kde je možný si to volat, používat. A tyhle skripty přežijou update. Já jenom, ono je to jako docela vymakaný, takže třeba to IDEčko je napsané v Abře a pomocí toho skriptování tam, já nevím, si zákazník nebo někdo napsal našeptávač. Pomocí toho skriptovacího jazyka napsal našeptávač do IDEčka. A tam se říká, že to přežije upgrady, ale to máte asi docela jako velkou svítu testů, která zaručí, že tam nezměníte významově některé věci a nerozbijete. Je to jasně, ten přesně tak, když se jakoby vyvíjí, když se dělá nová verze a tak dál, tak se sakramentsky musí přemýšlet, aby to rozhraní, které je dovnitř, se nezměnilo. Jo? Není to tak, že by to rozhraní bylo úplně 100% to, co je uvnitř. Takže navenek se to rozhraní tváří trošičku jinak a je stabilnější než ten vnitřek. Jo? Proto to přežije. Ty upgrade. No. Jak často vůbec jako zákazníci dokážou přejít třeba z jednoho ERPu na jiný? Třeba měli něco jiného a že by přešli na Abru? To je dost asi složitá věc. To je naopak v dnešní době jako poměrně nejčastější způsob. Jak už se není získá... žádná jinový zákazník, který by neměl ERP. Jasně, jako, prostě to je... No, tak nový firmy třeba, který vznikají a zahledit Ale ty většinou spíš Flexibí pořizují, nebo jako menší systémy. My třeba ve Flexibí můžu říct, jako my většina klientů přechází a je to pro ně strašně náročný, strašný peklo, jako jo. Protože prostě oni, že ten systém dělá všechno a oni vlastně musí všechno změnit, všechno se naučit. No, přemýšlí historii, kustomizace. To se všechno musí naimplementovat znova, jako. Takže většinou klienti by nejradši neodcházeli. Takže ono jako u nás je strašně těžký toho klienta přesvědčit, ale zase to má tu výhodu, že jak ho jednou přesvědčíš, tak je strašně těžký, aby tě opustil. Jako když řeknu, dokud mu nekadíš na hlavu, tak ho neodejde. Jako. A je to jako i problém, protože když jsme začínali s Flexibí, tak jsme samozřejmě si představovali, protože jako ty konkurenti jsou fakt technologicky zastaralí. Jako SQL v roce 2015 je u těch malých systémů hřhavá novinka. Jo.
A my jsme s tím bojovali a prostě je strašně těžký ty klienty přesvědčit, aby vyměnili nový software. Jo. Hmm. Takže je to těžký. A u těch větších je to ještě těžší. To je ještě těžší. A možná teda, abychom se dostali dál k tomu, k té Javě, nebo k tomu. No, když jsme pro vývojaře, tak se vraťme k tomu, jak se Javě, jako. Tak, Javě, v podstatě, když jsme začínali s Javou, tak vlastně to je ten případ, kdy se vezme ten datovázový model a nechá se stejný v podstatě. Mm-hmm. Ten přepis spočívá v docela dost velkému objemu práce, protože je potřeba přepsat jakoby tu business logiku a tak dál. A nicméně něčeho se něco se zachová, a to je ta databáze. A umožňuje to další věc i to, že vlastně ty systémy můžou koexistovat, že pokud ten klient třeba by měl přejít nebo na ten novější systém, tak ten nový systém nebude podporovat úplně všechno, co ten starý systém, a on může to používat současně za běhu. Mm-hmm. Jo, čili to je jakoby jedna taková výhoda. A vy teda na té databázi nemáte logiku, máte ji v aplikaci, protože setkal jsem se s hodně systémama, kde tam jsou uložený procedury, a v podstatě ten informační systém je uvnitř databáze. Mm. Takže u nás je to tak, že vlastně ta logika je hlavně programu, hlavně v aplikaci, přičemž databáze samozřejmě jsou uložené procedury, které de facto optimalizují ten běh akorát. Z toho důvodu byl i poměrně snadný ten přechod třeba z Firebirdu, ne přechod, ale současná podpora. Jo. Mm-hmm. My podporujeme Firebird, Oracle a MS SQL Server. Mm-hmm. Podporujeme to víceméně najednou, prostě opravdu všechny ty servery a 100% neděláme mezi nimi jako rozdíly. Je to jasný, ty malí zákazníci, ty nechtějí platit ty licence, ty větší často chtějí ten větší, tu databázi vyloženě chtějí, a některý chtějí tuhle jenom, a to je MS SQL Server, anebo tuhle, a to je Oracle. Mm-hmm. Tak oni mají toho databázového správce, mají nad tím udělanou nějakou infrastrukturu, zálohování. Nebo často taky mají třeba licence v ceně něčeho, toho serveru. No. Mí třeba Flexibi je v Postgresu a neumožňuje výměnu. Protože u toho našeho trhu není důvod. No, je to pravda. No. Taky vlastně to, že jsme přišli na ty databáze, tak ten důvod, ten hlavní byl to, že to chtěli ty klienti, ty větší. Jo? Takže ty menší těm je to jedno. A ta Javová teda věc je pořád jako rozvíjená a je to ten hlavní produkt, nebo to? A běží to paralelně. Protože Javovská verze, tam byl důvod. No tak ten důvod byl web. Zcela jako jednoznačně, protože prostě ten svět toho Delphi je všechno jenom ne web. I když jsou pokusy. Dneska není úplně pravda. Jako už. Já vím, jsou pokusy, jak napsat, jak něco skompilovat, a ono vám to běží, udělá se z toho HTTP server a běží to jako HTTP server a servíruje tu stránky, které jsou nějak vymyšlené. Ale zase to jde třeba, když používáte ten framework, který vám ten výrobce dal, jo, tak on vám říká, tady máte, používejte tyhle ty boxíky, tyhle ty komponenty a budete happy, protože třeba vám dodám něco později, co to samý poběží na webu. Jo. A jakoby my jsme šli tou cestou, že jsme si to vyvíjeli sami, takže jsme úplně tohle nemohli použít. Mm-hmm. A samozřejmě technologická obměna, samozřejmě cítíme, že to Delphi, jakkoliv je jako je dobrý. Prostě to Delphi dneska, když se podíváte na ten jazyk, tak to Delphi v podstatě není rozdíl mezi Delphi a Javou, když to tak řeknu, v tom jazyku. Jo, má to generika, má to prostě třídy, interfejsy a tak dále. Všechno, co má Java, tak má i Delphi. Není tam velký rozdíl. Velký rozdíl je... programování třeba už taky jako potkalo. Je to možný, nesleduju to, jo, nesleduju to úplně, ale to, co nemá Delphi, je ta podpora ta obrovská podpora těch knihoven a takových těch prostě, co je na Javu, tak to prostě v Delphi není. Což nám až tak moc nevadí, protože, jak jsem říkal, my si
rádi všechno napíšem sami, aby jsme o tom věděli, co to umí do posledního šroubku, jo. Tak ono jako, já bych zase úplně neřekl, ono jako těch knihoven se tam používá hodně, jo, takže ono spíš jde o to, že jakmile to musí být navázaný na metadata, tak se to moc nedá použít, jo, a proto to musí psát vlastně. Ale těch knihoven jako je spoustu, co se tam používá. Jo. To je jasný. A to Delphi asi dost soupeří jako s .NETem, ne? Protože to je taky jenom Windows only, ne? Delphi jako na platformu, nebo je to... Já myslím, že jsou to nějaký pokusy, nebo možná... No, Kylix, už... ale jako... Jo, ono... my třeba jakoby ten aplikační server, to je ta věc, kterou, o který jsem říkal, že běží takhle odděleně a ty klienti se k tomu připojují, tak ty klienti jsou 100% Windowsový, ale ten aplikační server může běžet i na Linuxu, protože ho nekompilujeme Delphi pomocí Delphi, ale pomocí Free Pascal kompileru, který vlastně i jakoby ten jazyk umí kompilovat, no, pro Linux. Takže a jaká byla otázka? Točili jsme se okolo té Javy, já jsem se ptal, jestli je to jako stále hlavní, proč vlastně... Takže běží to paralelně v tuhle chvíli. To, co je v Delphi, tak to je ten core ERP. Mm. Já se podržím, chtěl jsem to říct na začátku, ale to ERP mi zní fakt jako líp než ERP nebo něco takového. ERP je to taky údernější. Takže ERP, to, co je v Javě, tak je vlastně v tuhle chvíli, je to jako doplněk, pro který třeba vizualizuje data na webu a podobný, řeší třeba portálové řešení nějaký má a podobné záležitosti. Takže spíš je to v tuhle chvíli jakoby paralelně. Já myslím, že to i vznikalo z toho důvodu, že Delphi měli určitý období jakoby mrtvosti. To je pravda. A tak to byla i jakoby jakoby omezení rizika, jo. Ale Delphi se docela hodně ožili a ta potřeba toho projektu, aby kompletně nahradil ten Delphi, jakoby trochu klesla, takže se začalo to používat na jiné věci. A mám pocit, že teď to Delphi jako zase začíná být v tomhle to hlavní, jako no. A ty jsi teda dělal i v tom javovském týmu. Jo. Já vím, že třeba to Delphi si i chvíli vede jako celý ten tým, ne? Jo. Kolik pod sebou lidí? Hele, asi tak kolem 15. No. No a tím se vlastně dostáváme, takže ta Java, a teď se dostáváme JavaScriptu. To je jako zajímavá věc. Já teda ještě proč nebo ono to není úplně obvyklý, aby člověk prostě prošel tolika generacema, tak, takže to musím poděkovat, nevím teďka komu, prostě, že se mi poštěstilo, že jsem prostě byl u těch začátků každý té věci. Takže teďka jsem u začátku věci s JavaScriptem, jo, takový. A ono to vypadá jako nějaká módní vlna, ale musím říct, že když se zeptáte nějakého vývojáře v své statickém jazyku, jako řeknete mu, hele, JavaScript, tak se bude smát a bude se prostě, pokřižuje se přesně tak a this není this a takhle. A já jsem samozřejmě byl na tom úplně stejně, jo. Ale něco se změnilo. Opravdu ten svět se strašlivě změnil za posledních, rád bych řekl, jakoby měsíc, ale on to bude asi delší doba už, jako je rok, dva roky možná, nevím. Já bych to přirovnal, že kolem roku 2004, já to jsem dělal v Systinetu, tak ten svět Javy byl prostě svět, kde se hodně inovovalo a tam byly samé novinky chodily. A najednou ta Java prostě už přestala být ten jazyk, ve kterém se inovuje, chvilku to bylo Ruby on Rails a dneska to je prostě JavaScript. A to je prostě, když člověk vidí, co tam vzniká, jo. I pro mě, jako javistu bývalýho, prostě ten JavaScript je najednou jako úplně nový svět a ty věci, které se v Javě řešily strašně složitě, nebo se tam jako ani ještě neřeší, začínají se teď řešit, tak v tom JavaScriptu už se jakoby řešili. Je to prostě fakt ten jazyk pro inovace dneska, je ten JavaScript, nebo Node.js, všechny ty věci okolo toho. Jako. Je to přijde strašně úžasné zase. Je na tom taky, ale znát, že je to relativně pořád horký, jo. To je obecný problém, že prostě ty něco použiješ, nějakou knihovnu, a za rok už není. No, přesně tak. To je takový prokletí, že ten JavaScript je takový jakoby dobrý pro prototypování, takže vlastně hodně lidí v tom zkouší něco a rozjíždí něco, co prostě nemusí úplně dobře dopadnout, jo. Ale objevil se tam ještě taky něco jiného, takový jakoby tooling kolem toho. Ty nástroje pro ten JavaScript, to je prostě, ty se rozvíjí strašně rychle dneska. A
to, co dřív ten JavaScript, to bylo prostě lepidlo na webové stránky, kde se prostě potřeboval člověk tamhle něco oživit, jo. A dneska to je opravdu plnohodný jazyk díky tomu toolingu, bych řekl prostě. Díky tomu, že tyhle ty věci, ty různý ECMAScript chest a ty další věci, ty kompilátory třeba, které se používaly předtím, TypeScript a podobně, tak ty z toho dělají, v podstatě ten JavaScript je takovým assemblerem prostě. Takovým prostě virtuálním strojem. Ano, virtuálním strojem prostě. A už ani člověk jako necítí, ani nemusí být nutně jakoby tou divností zdánlivě toho jazyka. Já jsem taky objektově orientovaný člověk, jo, takže prostě pro mě... Dneska moderní je jenom funkcionální programování. No. Ale objektový je tak 2014. Jasně, to je stará věsta. Ale je fakt, že prostě já, když o něčem uvažuju, tak tam vidím ty třídy a interfejsy. Já to mám úplně stejně. Ale interfejsy, asi se to těžko... Jako. I interfejsy jsou zbytečný. No. Tam je ta velká, aspoň že skáču do řeči, je hrozně velká ta změna toho oddělení těch kódů a dat. Jo. To je prostě tento velký, že prostě ty data jsou trošku strčený vedle, aby se snadno posílali po síti, aby se s tím něco dalo dělat. A pro mě je to jako změna, kterou já jsem ještě nedal. A obecně je prostě vždycky třeba příklad jeden za všechny. Ten JavaScript byl pro mě jakoby hračka, protože vlastně neměl, neizoloval ty věci prostě v té stránce. Tam, když se něco, tam brazila se nějaká knihovna, tak prostě kolidovala s jinou knihovnou. A teď tam prostě byla příšerná věc. Teďka třeba dependency management, prostě nějaký balíčky nebo něco nebylo. Prostě bylo to, člověk si tam stáhnul někde nějakou knihovnu a teď ji tam dal a teď koukal, co se stalo vůbec a co tam ještě musí přidat. A to dneska už není. Dneska už prostě třeba ten webpack, který používáme, to je prostě opravdu, to posouvá ten vývoj úplně jako blíž těm nástrojům, za kterým jsem zvyklý třeba z Javy, který jsou pořád jako nedostižný, teda musím říct. A který ale, nástroj třeba? No třeba Maven, jako to je prostě to jako... Tak tam už jsou podobný, že jo? Jako je to... NPMko, Gulp a další věci jako... Jasně. Ale prostě blíží se to hodně k tomu. A začíná to být opravdu jakoby pro normálního vývojáře, ne takovýho jako takovýho toho bastliče, ale prostě opravdu pro solidní vývoj. A teď, když říkám solidní vývoj, tak měl asi AirPool vývoj. To je... tak pro ně to je v podstatě už jako připravený. No a vy už to děláte ve velkým? Jako kolik lidí třeba na tom jakoby dělá třeba v tom Reactu, protože já toho JavaScriptu pořád mám jako velký otazník, že ono to jako funguje parádně do určitý velikosti a trošku se bojím, jako kde je ta kritická mez. Třeba ne v tom, že by jako byl na vině jazyk nebo jako ten ekosystém, ale v tom, že jako ta limitace je v těch lidech, jo? Že oni pak jako nebudou schopní přerůst nějaký bod a bude z toho prostě šílený. Kam jde o to, že to nejsou vývojaři jako typu webustí, jo? Dneska se hodně rozděluje jako frontendista, což byl ten klasický, co dělal web, HTML, kaskádový styly a trochu JavaScriptu, a full stack developer, což je v podstatě klasický bývalý javista, který prostě tyhle ty věci dělá. To je fakt jako kvalitní vývojář, který prostě jako nebastlí, jo. Ale já jsem slyšel jeden podcast, teď nevím, co to bylo, kde rozebírali, co to je full stack developer. A kdo si vlastně může o sobě říkat full stack developer, protože já nevím, jako reálně jsem takovýho člověka neviděl, protože když se vezmeš tu komplexitu, kterou musíš jako řešit na serveru, potom jakoby, dobře, JavaScript, to je ještě k programování blízko, ale teď si vezmi HTML a CSS, teď ty jednotlivý chování těch browserů, musíš dodržovat zpětnou kompatibilitu, dobře, Internet Explorer 6, zaplať pámu, už jako fakt se neřeší. A už osmička je pryč, ale, možná i devítka, ne? Ale pořád tam je plno takových vychytávek, který musíš znát, a to teda jako opravdu na to musí být hodně velká hlava, aby to znalo. Rozumím. Samozřejmě, že jakoby takový to kódování těch stránek a kaskádový styl a tak dál, tak to aby člověk byl v tom zběhlý a tak dál, tak je to jiný člověk asi, než aby ten, který je zběhlej v tom jako třídy a volání na server a podobně. Nicméně třeba, jestli jste mluvili minule, ne o tom, o té Reactive 2015, tak tam třeba byla nějaká ukázka toho, jakým způsobem se řeší kaskadový styl v tom Reactu.
A to se mi strašně líbilo, CSS protože to prostě CSS modules, že se vlastně opravdu izoluje jenom ta věc, že zmiznou takový ty příšerný prostě CSS soubory, byť teda generovaný z nějakého SASu a nevím z čeho, tak to všechno zmizlo a je tam malinký CSS, který souvisejí s komponentou, na který právě pracujete. Takže prostě ten full stack developer nemá žádný problém nastylovat tu jednu malou komponentu, kterou vyvíjí, a přilepit to k sobě, a ten webpack s tím loaderem to prostě vygeneruje tam tu třídu unikátně přes celý systém a o to už se jako nemusíte starat. To je prostě produkt už té kompilace. A ten člověk, který to vyvíjí, to má hezky takhle před očima a zajímá se jenom o tuhle tu izolovanou věc. To jo, ale pořád tam je X browserů a teď, když ty věci se spojí dohromady, tak musí být izolovaný, dobře napsaný jako. Ale to jsme možná zabrousili k tomu fullstack developerovi, ale původně jsme se bavili o tom, jako v jaký velikosti, kolik vás to teda dělá. Jo. A jestli tam vidíš taky ten problém, jako, nebo je, že jo, když už to nějakou dobu děláte, jestli jako nenarážíte na nějaký jako rozumím, limit, kde rozumím. By se to začalo? Tak jakoby ten limit tam vidím, za prvý bych si nedovedl představit ten vývoj v tom starém JavaScriptu, v tom starém prostředí, no, to prostě je jako fakt jako konec. Jo. Ale dneska ty nástroje, o kterých jsem mluvil, který to jako hodně zlepšují. Ne úplně dokonale, ale prostě pořád ještě člověk může udělat botu tak, že prostě se uklepne v názvu proměný a ono to se projeví až na produkci třeba. To se furt může stát. Ale odstraňuje ty věci, odstraňuje ten tooling třeba lintování a podobné záležitosti, který vlastně ten kód nějakým způsobem, něco jako findbugs v Javě a podobně, najde ty problémy statickým testem jakoby toho kódu. Statickou analýzou, tak, abych byl přesně. Takže jakoby některé ty věci se odstraňují. Teďka třeba, to jsme ještě nenasadili, ale se nás to čeká, flow type od Facebooku, což je vlastně... To je na výměnu dat, že? Ne. Flow type je jako analýza typů, že ty definuješ, co to je za typ. A on ti navíc umí, jako, že pozná, že vracíš tohle nebo tohle, případně, že to i konzumuje a že to neošetřuje na nul. Takže on ti řekne, že tam dáváš nul nebo undefined. Nebo že se prostě posílá do stará věc, prostě člověk má nějaký rozhraní, nějakou metodu, funkci, to je jedno. A teď tam má parametry a teď otočí parametr nebo prostě, nebo to refaktoruje a blbě. Asi. Jo. A teď jako ten kód samozřejmě dělá psí kusy. Takže ten flow type to odstraňuje, protože ví, definuje ten typ, prostě je statický typ, jakoby nepovinný, nemusí se uvádět, ale když je uvedený, tak to zařve. Já možná přece jenom, že bychom to pomaličku směřovali ke konci. Jo. Nejčastější chyba začínajících podcasterů je, že to mají buď to moc krátký, nebo moc dlouhý. Tak my se zatím možná už to moc dlouhý. No, ještě ten dotaz, je nás pět zatím zhruba, a jakoby vyvíjíme to, jsme hodně na začátku, musím říct, ale jako je tam vidět ten potenciál toho a ještě jsem zapojil jednu zajímavou věc v tom Reactu, která odstraňuje ty otazníky. V tom Reactu třeba se definuje komponenta. Ta komponenta definuje prostě nějaký své vstupy props a nějaký svůj stuff state a to je všechno, co pak nějaký metody, které potřeba implementovat a to je všechno. Takže vlastně to zjednodušuje ten život toho vývojáře, protože prostě je to nějaký něco, čemu musí pochopit, jak to funguje, a když to pochopí, tak to už jenom opakuje. A i ty principy, jak se ty komponenty navzájem využívají, jsou stejný, jak se zanořují, všechno stejný, a že jsou izolovaný, to už jsme si říkali. Takže jakoby ten vývoj, já si myslím, že kdybych vzal jakýhokoliv vývojáře, který dělal slušný vývoj někde a dělal v čemkoliv, a posadil ho před React a přes ten moderní JavaScript, tak ho přeučím. Ten člověk se naučí velice rychle v tom pracovat, vyvíjet a vyvíjet pořádně. Jo. Když už to má zažito. Kdybych vzal nějakého jako
jak se PHP stříkač, nebo jak se tomu říká. Nepodceňovat, OK, tak tohle bychom měli vystříhnout, já vím. Nebo kodéra, který psal ten HTML pomocí jQuery, tak to bude obtížný, právě on tam bude se snažit používat jQuery zase a tak dále. Ale člověk, který je z Javy nebo z Delphi, tak si myslím, ten přechod do toho moderního JavaScriptu bude pro něj úplně v pohodě a i bude schopný pracovat. Než narazí na asynchronní zpracování a pak musí pochopit promisy, což mě trvalo docela dlouho a pochopil jsem to pořádně až na tom AWS hackathonu, kde jsem tam dělal nějaký ten skriptí. Tak asynchronnost a paralelismus je vždycky jako složitý proces. Takhle asynchronnost je proti paralelismu o hodně jednodušší. Tam jenom, jo, jako protože paralelně, když udělali novou verzi Javy, kde pořádně definovali Java Memory Model, to myslím v 5C nebo něco takového, tak objevili chyby v implementaci některých základních typů v Javě. Jo? A takže paralelismus je fakt těžký. A ten asynchronismus, jakmile člověk pochopí, tak už je pak jednoduché. Jenom je to prostě naprostá změna myšlení, začít pracovat s promisama třeba nebo něčím takovým. A já možná teda, abychom to fakt jako směřovali k tomu závěru, tak jestli si chceš udělat nějaký promo, třeba říct, jaký stack tady teda používáte, tady padlo teda React a Webpack a takové věci. A Redux taky? Redux nepoužíváme. Zase jo, to je to, co čem jsem říkal, prostě vlastní framework, takže jde o to, že prostě některé ty principy, které ERPy mají v sobě, to jsou ty metadata a business logika a podobně, tak je nutný na nějaký vrstvě v tom systému jakoby použít, pracovat s nima. Jo? Takže nemůžu vzít úplně libovolný fluxový framework a začít prostě kolem něj budovat tohle z toho. Musím si to sakramensky rozmyslet a musím prostě vybudovat na tom na tý správném místě s práci s objektama, aplikování business logiky a tak dál. Čili děláme teďka, jsme hodně na začátku, děláme v JavaScriptu slušnej základ pro ERPový systém. Budeme to dělat určitě nějakou dobu ještě a ve výsledku budeme mít určitě ten nejlepší ERPový systém psaný z větší části v JavaScriptu na světě. takže klidně se ozvěte, pokud máte touhu poznat prostě moderní JavaScript a touhu pracovat na ERPu, protože to děláme tady v Abře, pracujeme na ERPu. Tohle je dobrý, já si myslím, že každý jako vývojář rád pracuje v těch začátcích, protože tam má možnost jako věci ještě zelená jako louka, kroutit, jasně, no, to je vždycky nejhezčí práce. Nový projekt je vždycky nejzajímavější, no, to já mám nejradši. Dobře, když člověk si může prostě z ničeho vytvořit něco, pak už jede člověk za těch kolejích a to je... A já mám rád i takový to, jak jsem říkal, to cvakání hlasitý, když prostě se daří k něčemu, co je jakoby slušně udělaný na začátku. Tak to vylepšovat a ne, aby měl z toho člověk jako opravdu jako byl jsou nešťastný, že musí tadyhle přerefaktorovávat něco, co pak stejně neví, nejsi 100% jistý, jestli to bude fungovat, nebude fungovat, takže fakt, že se snažíme to dělat tak, aby to fungovalo a aby to hlasitě cvakalo. Tak super, tak to bylo. Takže Martine, díky za návštěvu. A děkujeme i vám, že jste si to poslechli až sem a zase velmi rádi budeme, když nám napíšete o tom, jestli se vám to líbilo. A e-mail je sleduji@kafemlejnek.tv, případně na Facebooku, na Twitteru, budeme určitě rádi za zpětnou vazbu, dejte nám to vědět. Takže ahoj. Ahoj. Příště.